Miliardář si vzal těhotnou žebračku a umlčel celý svět. Smáli se miliardáři, ale ona odhalila něco neuvěřitelného. Svatba miliardáře a žebračky šokovala celý svět. Vybral si těhotnou žebračku a konec všechny překvapil. Kapky deště bubnují na čelní sklo Michalova Bentley, zatímco projíždí prázdnými ulicemi Prahy. Digitální displej na palubní desce ukazuje 23:47, další pozdní večer v Kovaříkových Podnicích, kde miliardové obchody jsou rutinní jako ranní káva. Jeho prsty bubnují po koženém volantu, jeho mysl stále zpracovává firemní fúzi, kterou právě dokončil. Obchod přidá další nulu k jeho už tak působivému čistému jmění, ale nějak obvyklé vzrušení z vítězství se zdá být prázdné. Blesk osvětlí oblohu a vrhá ostré stíny přes městskou krajinu. Michalovi ocelově šedé oči se zúží, když zahlédne postavu schoulené u zdi budovy, hledající útočiště před přívalem deště. Něco na té scéně ho přimělo zpomalit. Odchylka od jeho obvyklého instinktu projet kolem a zapomenout. Tou postavou byla mladá žena, s tenkým kabátem pevně obtočeným kolem těla, jednou rukou ochraně kolébající své oteklé břicho. Michal si nedokázal vysvětlit, co ho přimělo zastavit. Možná to byl způsob, jakým se držela, s důstojností navzdory své situaci, nebo možná to bylo něco v jejich očích, co vypovídalo o odhodlání, které v sobě sám rozpoznal. Ať už byl důvod jakýkoliv, poprvé po letech jednal, aniž by kalkuloval náklady a výhody. Slečno, zavolal, když stáhl okénko. Neměla byste být venku v tomhle počasí, dovolte mi vám pomoci. Žena vzhlédla a odhalila tvář, která navzdory své vyčerpanosti měla výraznou krásu. Její tmavé oči se setkaly s jeho se směsicí opatrnosti a zoufalství. Jsem v pořádku, odpověděla. Její hlas byl sotva slyšitelný nad deštěm. Nepotřebuji charitu. Michal vystoupil z auta, ignorujíc déšť, který mu okamžitě začal promáčet jeho oblek za 1000 korun. Tohle není charita, řekl, pomalu se k ní přibližujíc. Tohle je základní lidská slušnost. Jste těhotná, je mráz a potřebujete pomoc. Nabízím ji bez jakýchkoliv podmínek. Zaváhala, jednou rukou se opírala o zeď pro podporu. Proč bych vám měla věřit? Protože právě teď nemáte mnoho možností, odpověděl upřímně. A dávám vám své slovo, ať už to pro vás znamená cokoliv, že chci pouze pomoci. Žena ho dlouho studovala, její oči skenující jeho tvář pro jakýkoliv náznak klamu. Nakonec únava a okolnosti zvítězily nad opatrností. Jsem Eliška, řekla tiše, udělajíc váhavý krok vpřed. Eliška Novotná. Když jí Michal pomáhal do svého auta, všiml si, že se prudce třese. Bez váhání si svlékl sako a přehodil jí ho přes ramena. To gesto jí překvapilo stejně jako jeho. Bylo to roky, co projevil takovou spontánní laskavost komukoliv. Musíme vás dostat do nemocnice, řekl, když si všiml, jak bledě vypadá. Nejste v žádném stavu, abyste byla venku. Žádné nemocnice, slabě protestovala Eliška. Nemůžu si dovolit, postarám se o to, přerušil jí Michal tónem, který nepřipouštěl námitky. Byl to stejný hlas, který používal v zasedacích místnostech k umlčení opozice, ale teď v něm bylo něco jiného. Náznak skutečných obav, který zněl cize i jeho vlastním uším. Jak projížděli ulicemi smáčenými deštěm, Michal se občas podíval na svou nečekanou pasažérku. Eliška seděla strnule na koženém sedadle, jeho sako pevně obtočené kolem ramen, oči upřené přímo vpřed. Byla mladá, pravděpodobně kolem 25, ale byla v ní únava, která vypovídala o útrapách, které si dokázal jen představit. Jak dlouho jste tam venku? Zeptal se, přerušujíc napjaté ticho. Eliščiny ruce se sevřely v klíně. Dost dlouho, odpověděla, pak dodala šeptem tak tichým, že ho téměř přeslechl. Příliš dlouho. To prosté přiznání vyvolalo v Michalově hrudi něco, emoce, kterou necítil léta. Soucit možná? Nebo rozpoznání známé bolesti? Odstrčil tu myšlenku stranou, zaměřujíc se místo toho na praktické záležitosti. Vytáhl svůj telefon a rychle zavolal do nemocnice na Homolce, kde byl členem správní rady. Doktorku Alenu Černou, prosím, řekl do telefonu. Řekněte jí, že volá Michal Kovařík. Ano, počkám.
Znovu se podíval na Elišku, všímajíc si, jak se zdá bojovat, aby zůstala při vědomí. Jen vydržte, zamumlal jemněji, než s kýmkoliv mluvil v poslední době. Jsme skoro tam. Vchod pohotovosti nemocnice zářil fluorescenčním světlem, když Michalovo Bentley zastavilo. Doktorka Alena Černá už čekala s invalidním vozíkem, její tvář profesionálně neutrální, když vnímala scénu. Jeden z nejznámějších pražských miliardářů pomáhá bezdomovecké těhotné ženě z jeho luxusního auta. Pokud byla překvapená, nedala to najevo. Pojďme dovnitř, řekla Alena vřele k Elišce, která se začala kymácet na nohou. Pane Kovaříku, můžete se postarat o papírování? Michal přikývl, sledujíc, jak Elišku odvážejí pryč. Na chvíli tam stál, voda kapající z jeho oblečení na dokonale čistou podlahu nemocnice, cítíc se podivně nejistý, emoce, kterou nezažil od raných dnů budování svého impéria. Váha jeho telefonu v kapse mu připomněla 3 zmeškané schůzky představenstva a konferenční hovor, na který by se měl připravovat. Místo toho se vydal cestou, kterou s Eliškou odešli. Našel je v soukromém pokoji, kde doktorka Černá již prováděla vyšetření. Eliška vypadala malá a zranitelná na nemocničním lůžku, ale její oči stále obsahovaly tu divokou odhodlanost, které si všiml dříve. Ucukla, když se jí doktorka Černá pokusila změřit krevní tlak a Michal viděl něco v jejím výrazu, co mu sevřelo hruď. Pohled někoho, kdo se naučil očekávat od světa bolest. Srdeční tep dítěte je stabilní, oznámila doktorka Černá, ale jste vážně dehydrovaná a podvyživená. Jak dlouho to bylo, co jste jedla pořádné jídlo? Eliščiny oči létaly k Michalovi, pak zpět k doktorce Černé. Zvládala jsem to, řekla vyhýbavě. To není odpověď, řekl Michal, jeho hlas jemnější než obvykle. Musíte být k nám upřímná, pokud vám máme pomoci. Eliščina tvář stvrdla. Nežádala jsem o vaši pomoc, pane Kovaříku. Nepotřebuji. Vaše dítě ji potřebuje, přerušil ji, setkávajíc se s jejím vzdorovitým pohledem. Ať už je to pýcha nebo strach, co vás drží zpátky, myslete na své dítě. Slova visela ve vzduchu mezi nimi, těžká nevyřčeným porozuměním. Eliščiny ruce se ochraně přesunuly na její břicho a na chvíli se její pečlivě vybudované zdi zdály praskat. 3 dny, zašeptala. Možná 4. Dny se začaly slévat. Psaní doktorky Černé se na zlomek sekundy zastavilo, jediná známka jejich obav. Okamžitě vás napojíme na intravenózní tekutiny a živiny. Budete muset zůstat zde na pozorování, alespoň přes noc. Nemůžu si dovolit, začala Eliška. Je to zařízené, řekl Michal pevně. Když Eliška otevřela ústa, aby protestovala, dodal: Považujte to za investici do potenciálu. Jsem dobrý v jeho rozpoznávání. Do místnosti vešla zdravotní sestra s vybavením na kapačku a Michal odešel, aby jim poskytl soukromí. Na chodbě vytáhl svůj telefon a začal telefonovat. Nejprve své asistentce, rušit své schůzky na další den. Poté svému šéfovi bezpečnosti, žádajíc kontrolu pozadí o Elišce Novotné. Nebyla to nedůvěra, co ho pohánělo. Byla to potřeba porozumět, vyplnit mezery v jejím příběhu. Hodiny míjely a Michal zjistil, že nedokáže odejít. Seděl v čekárně, jeho obvyklá netrpělivost překvapivě nepřítomná. Nemocniční personál se kolem něj pohyboval s nacvičenou efektivitou. Někteří vrhali zvědavé pohledy na miliardáře, který vypadal rozhodně ne miliardářsky, ve svém deštěm promočeném oblečení. Doktorka Černá ho tam našla těsně před úsvitem. Je stabilní, oznámila. Ale pane Kovaříku, je tu ještě něco, co byste měl vědět. Když jsme procházeli její vstupní formuláře, uvedla jako poslední známou adresu dětský domov svaté Kateřiny, asi před 8 lety. Michal cítil, jak se svět mírně naklonil. Svatá Kateřina, sirotčinec, který pomáhal financovat, když začínal budovat svůj biznis, než se naučil uzavřít své srdce především kromě ziskových marží. Téměř na to zapomněl. Uložil to spolu s ostatními raným sentimentálními rozhodnutími, které později začal vnímat jako slabost. Byla jednou z našich, pokračovala tiše Alena, jedním z dětí, kterým jste pomohl. Michal prudce vstal a přešel k oknu.
Déšť ustal, zanechávajíc město lesknoucí se v předúsvitovém světle. Za ním mohl slyšet doktorku Černou, čekající na odpověď, ale on žádnou neměl. Poprvé po letech Michal Kovařík, muž známý tím, že vždy má odpověď, vždy je při kontrole, se ocitl zcela beze slov. Ranní slunce filtrovalo skrz žaluzie nemocničního pokoje, vrhajíc proužkované stíny přes spící Eliščinu postavu. Michal stál ve dveřích. Jeho mysl se stále potýkala s odhalením o svaté Kateřině. Převlékl se do čistého oblečení, které mu přinesla jeho asistentka, ale cítil se cokoliv, jen neosvěžený. Váha náhody, nebo možná osudu, tížila jeho ramena. Eliška se pohnula, její oči se zachvěly a otevřely. Na chvíli se jí ve tváři objevil zmatek, pak se vrátilo rozpoznání a opatrnost. Pomalu se posadila, jedna ruka se automaticky přesunula, aby ochránila její břicho. Stále jste tu, řekla, překvapení zjevné v jejím hlase. Jsem, odpověděl Michal, vstupujíc do místnosti. Zaváhal, pak se posadil na židli vedle jejího lůžka. Jak se cítíte? Lépe, připustila neochotně. Děkuji za... Neurčitě ukázala na pokoj. Tohle všechno. Ale nemůžu tu zůstat, musím vymyslet své další kroky. Svatá Kateřina, řekl Michal tiše, pečlivě sledujíc její reakci. Tam jste vyrůstala? Eliščina tvář zcela znehybněla. Její ruce pevně uchopily nemocniční přikrývku. Jak jste to věděl? Protože jsem pomáhal s jeho financováním, odpověděl, setkávajíc se s jejím překvapeným pohledem. Před lety, když jsem teprve budoval svou společnost, chtěl jsem dát něco zpět komunitě, pomoci dětem, které potřebovali šanci. Z Eliščiných rtů unikl hořký smích. No, není to ironické? Velký Michal Kovařík, známý svými bezohlednými obchodními praktikami, kdysi měl srdce. Její slova bodala více, než by měla. Lidé se mění, řekl obraně. Ano, tě mění, souhlasila Eliška. Její hlas mírně změknul. Někdy musí, aby přežili. Podívala se na své ruce, pak zpět na něj. Svatá Kateřina byl to domov na chvíli. Sestra Markéta se snažila, aby se tak cítil, ale když vypadnete ze systému, odmlčela se, ztracená ve vzpomínkách. Michal se naklonil vpřed, přitahován upřímností v jejím hlase. Co se stalo? Život se stal, odpověděla Eliška jednoduše. Pracovala jsem tvrdě, získala stipendia, dokonce se dostala na vysokou. Studovala jsem obchod vlastně, dodala s náznakem ironie. Četla jsem o vás v učebnicích, víte? Brilantní stratég, který vybudoval impérium z ničeho. Ale něco se pokazilo, jemně jí pobídl Michal. Eliščina tvář se zachmuřila. Někdo se pokazil. Martin se stal. Jemně se dotkla svého břicha. Byl okouzlující, úspěšný, sliboval mi svět. V době, kdy jsem si uvědomila, že to všechno byly lži, bylo příliš pozdě. Zmizel, jakmile jsem mu řekla o dítěti. Michal pocítil nečekaný nával hněvu. Tento Martin, jaké je jeho příjmení? Na tom nezáleží, řekla Eliška pevně. Nechci od něj nic. Poučila jsem se o závislosti na ostatních. A přesto jste tady, poznamenal Michal, v nemocničním pokoji placeném cizincem. Cizincem, který zjevně pomáhal financovat sirotčinec, kde jsem vyrůstala, opáčila Eliška. I když se stále snažím zjistit, proč jste včera v noci zastavil své auto. Není to zrovna v souladu s vaší současnou pověstí. Michal vstál a přešel k oknu, dívajíc se ven na panorama města. Otázka ho trápila celou noc. Proč zastavil? Co ho přimělo porušit jeho vlastní pravidla o nezasahování do problémů ostatních? Možná jsem unavený z té pověsti, řekl nakonec, překvapujíc sám sebe svou upřímností. Možná vidět vás tam, v dešti. Mi to připomnělo něco, co se snažím zapomenout. Co to je? Že jsem kdysi byl tou osobou taky, přiznal, otáčejíc se, aby čelil jí. Ne těhotný samozřejmě, dodal s mírným úsměvem, vylákávajíc malý smích od Elišky, ale sám, bojujíc, odhodlaný zvládnout to sám. Okamžik spojení byl přerušen příchodem doktorky Černé. Nesla tablet a měla výraz, který přiměl Michalovi instinkty reagovat. Něco bylo špatně. Slečno Novotná, začala Alena, její hlas profesionální, ale jemný. Máme výsledky vašich testů. Jsou tu některé komplikace, o kterých musíme diskutovat.
Eliščina tvář zbledla, její ruka ochranitelsky sevřela její břicho. Aniž by přemýšlel, Michal se přiblížil k jejímu lůžku, jakoby jeho přítomnost mohla nějak ochránit ji před jakýmikoliv zprávami, které přicházely. Dítě je stabilní, ujistila Alena rychle, ale jsou obavy o váš krevní tlak a některé další ukazatele. Budete potřebovat pečlivé sledování po zbytek vašeho těhotenství, pravidelné kontroly, správnou výživu, úplný klid na lůžku. To není možné, přerušila ji Eliška, její hlas se mírně třásl. Nemůžu, nemám kam. Zůstanete. V mém penthouseu, řekl Michal, slova z něj vyšla dříve, než je mohl zastavit. Obě ženy se k němu otočily s překvapením. Pane Kovaříku, začala opatrně Alena, zatímco vaše nabídka je velkorysá. Mám plně vybavenou rezidenci s hostinskými apartmány, soukromým kuchařem a ochrankou, pokračoval jeho obchodní hlas přebírající kontrolu, když vykládal logické argumenty. Je to nejpraktičtější řešení. Je to šílené, opravila ho Eliška. Neznáte mě. Mohl bych být kdokoliv, snažící se využít. Jste někdo, kdo vyrůstal v siročinci, který jsem podporoval, kdo nosí dítě, které potřebuje ochranu a kdo nemá kam jinam jít, prohlásil Michal pevně. To jsou fakta. Zbytek, pokrčil rameny, vyřešíme za pochodu. Jízda výtahem do Michalova penthouseu byla tichá, plná nevyřčených otázek a nejistot. Eliška stála tak daleko od něj, jak omezený prostor dovoloval. Její malý vak s věcmi, narychlo vyzvednutý z úložného skladu, pevně tiskla k hrudníku. Čísla postupně stoupala. 45, 46, 47. Když se dveře konečně otevřely přímo do vstupní haly penthouseu, Eliška nedokázala potlačit malé zalapání po dechu. Okna od podlahy až ke stropu odhalovala panoramatický výhled na Prahu, který dělal město podobné třpitícímu se šperku. Prostor byl dokonale navržen, všechny čisté linie a moderní luxus, ale nějak se zdál být chladný, neobývaný. Váš apartmán je tudy, řekl Michal, vedoucí chodbou. Paní Procházková, moje hospodyně, připravila vše, co byste mohla potřebovat. Zastavil se u dveří, pak se otočil, aby jí čelil. Vím, že tato situace je nekonvenční, ale chci, abyste se tu cítila pohodlně. Eliščin smích měl nádech hysterie. Pohodlně? V penthouseu miliardáře? Po strávení posledních několika týdnů? Zastavila se, zhluboka se nadechla. Omlouvám se, to je jen ohromující. Rozumím, odpověděl Michal, ačkoliv oba věděli, že její situaci opravdu nemohl pochopit. Proč se nezabydlíte? Paní Procházková přinese večeři za hodinu. Můžeme si promluvit více zítra. Otevřel dveře a odhalil apartmán, který byl větší než jakýkoliv byt, ve kterém Eliška kdy žila. Obývací pokoj s vlastní stěnou oken vedl do ložnice s postelí velikosti king size a en-suite koupelnou, která vypadala, jako by patřila do luxusních lázní. Vše bylo dekorováno v jemných krémových a modrých tónech, vytvářejíc pocit klidu, který Eliška zoufale potřebovala. Děkuji, řekla tiše, stále nepotkávajíc jeho oči. Za tohle všechno, i když stále nechápu proč. Michal začal odpovídat, pak se rozhodl, že by bylo lepší to neudělat. Odpočiňte si, řekl místo toho a nechal jí samotnou s jejími myšlenkami. Později, té noci po večeři, kterou sotva jedla navzdory její zjevné kvalitě, Eliška stála u oken svého apartmánu, dívajíc se na světla města. Kolikrát se dívala nahoru na budovy, jako je tato, přemýšlejíc o životech žitých v těchto skleněných věžích. Nyní zde byla, v jednom z těch bytů, cítíc se více mimo místo než kdy jindy. Jemné zaklepání na dveře přerušilo její myšlenky. Dále, zavolala očekávajíc paní Procházkovou. Místo toho vstoupil Michal, nesoucí laptop. Doufám, že neruším, řekl, všímajíc si jejího překvapeného výrazu. Jen jsem si myslel, že byste mohla chtít tohle. Položil laptop na blízký stůl. Je nový, zcela váš. Myslel jsem, že byste mohla chtít, nevím, hledat práci, brát online kurzy, cokoliv, co byste chtěla dělat. Eliška se přiblížila k laptopu opatrně, jako by mohl kousnout. Proč děláte tohle všechno? Michal si prohrábl vlasy.
Překvapivě lidské gesto od někoho, kdo vždy vypadal tak upravený v médiích. Věřila byste mi, kdybych řekl, že to sám úplně nevím? Vlastně ano, odpověděla Eliška, shledávajíc se mírně usmívat. To by mohla být ta nejupřímnější věc, kterou jste mi řekl. Usmál se zpět a na chvíli napětí v místnosti polevilo. Pak jeho telefon zabzučel a okamžik byl pryč. Zkontroloval obrazovku, jeho výraz se zachmuřil. Všechno v pořádku? Zeptala se Eliška, překvapena sama sebou svými obavami. Jen obchod, odpověděl odmítavě, ale zachytila obavy v jeho očích, než je zamaskoval. Nic, čím byste se měla znepokojovat. Když už jsme u toho, doktorka Černá chce, abyste přišla na kontrolu zítra. Můj řidič vás vezme. Můžu si vzít taxi, protestovala Eliška. Nemusíte, Eliško, přerušil ji Michal. Jeho hlas pevný, ale ne nemilosrdný. Nechte lidi vám pomoci. Někdy přijímání pomoci není slabost, je to strategie. Ta slova zasáhla domov způsobem, který Eliška neočekávala. Kolikrát odmítla pomoc z pýchy, ze strachu, z dlužení komukoliv. Kam jí to dostalo? Dobře, připustila. Ale chci udělat něco na oplátku, nemůžu jen tady žít přijímajíc charitu. Michal ji na chvíli studoval, pak přikývl. Fér, jaké dovednosti máte? Byla jsem 3 roky do obchodního titulu, než ukázala na své břicho. Rozumím finančním výkazům, analýze trhu, základní firemní strategii. Jsem dobrá s počítači, sociálními médii. Zajímavé, zamumlal Michal, více sám k sobě než k ní. Zdálo se, že něco zvažuje. Budeme o tom mluvit více zítra. Prozatím si odpočiňte. Poté, co odešel, Eliška seděla na okraji neuvěřitelně pohodlné postele. Její mysl se točila. Před 24 hodinami se krčila ve dveřích, snažíc se zůstat suchá. Nyní byla v penthousu miliardáře, s laptopem a šancí na... Co přesně? Otevřela laptop, její prsty se vznášely nad klávesami. Po chvilkovém zaváhání napsala Michal Kovařík do vyhledávací lišty. Objevily se tisíce výsledků, články o jeho obchodním úspěchu, jeho nemilosrdných firemních převzetích, jeho pověsti být brilantní, ale chladný. Nic o financování sirotčinců nebo pomáhání těhotným ženám z ulice. Jak? Četla. Eliška začala vidět vzorce v jeho obchodních strategiích, brilantní tahy, které vybudovaly jeho impérium. Ale také viděla něco jiného, něco, co jí přimělo se napřímit. Její mysl začala závodit s možnostmi. Protože tam, ve finančních zprávách a tiskových prohlášeních, viděla zranitelnosti, které někdo jako ona, někdo, kdo chápe jak bohatství, tak chudobu, by mohl být jedinečně kvalifikovaný pomoci řešit. 2 týdny uplynuly od té doby, co se Eliška přestěhovala do penthousu a pomalu nacházela pevnou půdu pod nohama v tomto novém světě. Ranní nevolnosti ustoupily. Díky správné výživě a péči a její pravidelné kontroly s doktorkou Černou ukazovaly zlepšující se životní funkce. Ale byl to pocit smyslu, který měl nejdramatičtější efekt na její pohodu. Michal vzal její návrh vážně. Po jejich rozhovoru té první noci jí dal přístup k některým sociálním médiím své společnosti a marketingovým materiálům. Ukažte mi, co umíte, řekl a Eliška se vrhla do práce s odhodláním, které překvapilo i ji. Právě procházela analytické zprávy v domácí kanceláři penthousu, když Michal vtrhnul dovnitř, jeho obvykle vyrovnaná povaha znatelně rozrušená. Zapněte finanční zprávy, řekl bez okolků. Eliška rychle načetla vysílání na svém laptopu. Titulek běžící ve spodní části obrazovky přiměl její srdce přeskočit. Kovaříkovi podniky čelí nepřátelskému pokusu o převzetí. Bývalý partner Viktor Ryba tvrdí, že jsou špatně řízeny. Viktor Ryba, zopakovala Eliška pečlivě sledujíc Michalovu tvář. Není to ten, který... Můj bývalý mentor, přerušil ji Michal, jeho hlas napjatý kontrolovaným hněvem. Muž, který mě naučil všechno o podnikání těsně předtím, než se pokusil ukrást mou první společnost spod mých rukou. Uvolnil si kravatu s necharakteristickým rozrušením. Roky jsem o něm neslyšel a teď tohle. Eliška studovala zpravodajské pokrytí, její mysl závodila. Tato obvinění nejsou jen o podnikání, že? Jsou osobní.
Michalův smích byl hořký. Viktor vždy chápal, že vnímání je realita v našem světě. Neútočí jen na mou společnost, útočí na mou pověst. Ukázal na obrazovku, kde Viktor Ryba mluvil s reportéry, jeho stříbrné vlasy a dědečkovský úsměv ho dělali důvěryhodným a zaujatým. A nerad to říkám, ale Michalovo chování bylo v poslední době nevyzpytatelné, říkal Ryba. Bere si neplánované přestávky, vynechává důležité schůzky, dělá impulzivní rozhodnutí. Naši akcionáři si zaslouží lepší. Eliška cítila, jak jí tvář nažhavila. Mluví o mně, že? O tom, že mi pomáháte? Ne přímo, řekl Michal, konečně se posadil. Ještě o vás neví, ale bude. Viktor má způsoby, jak zjistit všechno. Prohrábl si rukou vlasy, gesto, které Eliška poznala jako znak skutečného stresu. Možná bych ho měl prostě vyplatit. Dát mu, co chce. Ne, řekla Eliška pevně, překvapujíc oba svou prudkostí. To je přesně to, co chce, abyste udělal. Podívejte se na tato čísla. Otočila svůj laptop, aby mu ukázala analýzu sociálních médií, kterou studovala. Veřejný obraz vaší společnosti se ve skutečnosti za poslední 2 týdny zlepšil. Nové iniciativy zapojení komunity, na kterých jsem pracovala, zvýšily pozitivní sentiment o 23%. Michal se naklonil vpřed, jeho oči skenující data. Jak jste... Rozumím oběma stranám rovnice, vysvětlila Eliška, zahřívajíc se k tématu. Vaše tradiční firemní komunikace se zaměřuje na moc a úspěch, což přitahuje investory, ale odcizuje širokou veřejnost. Začala jsem zdůrazňovat lidskou stránku Kovaříkových podniků, ukazujíc, jak váš úspěch vytváří pracovní místa a příležitosti. Stále je to vaše značka, jen přístupnější. Pomalý úsměv se rozšířil po Michalově tváři. První skutečný, který viděla od té doby, co vstoupil do místnosti. Jste brilantní, víte to? Eliška cítila, jak jí tváře zahřály po komplimentu. Jen chápu, jaké to je být venku a dívat se dovnitř. Někdy nejsilnější spojení pocházejí z ukazování zranitelnosti, ne síly. Zranitelnost není zrovna moje silná stránka, přiznal Michal, vstávajíc, aby se podíval z okna na své impérium ze skla a oceli. Možná proto si Viktor Ryba myslí, že může vyhrát, navrhla tiše Eliška. Počítá s tím, že budete reagovat, jako jste vždy reagoval, silou a penězi. Co kdybychom zkusili něco jiného? Michal se k ní otočil, zvědavost nahrazovala obavy v jeho výrazu. Co máte na mysli? Nejprve musíme přesně pochopit, s čím se potýkáme, řekla Eliška, otevírajíc další obrazovku dat. Dělala jsem nějaký výzkum o Viktoru Rybovi. Věděl jste, že jeho dobročinná nadace byla zapletena do několika skandálů? Byly tiše urovnány, ale záznamy jsou stále veřejné, pokud víte, kde hledat. Michalovo obočí se zvedlo. Jak jste to našla? Když vyrůstáte v systému, naučíte se číst mezi řádky, odpověděla Eliška. Dobročinné nadace jsou často používány k ukrytí méně dobročinných aktivit. Čísla v Rybově nadaci nesedí. Jsou tam nesrovnalosti, které by dobrý investigativní reportér rád prozkoumal. Navrhujete, abychom bojovali ohněm proti ohni? Odhalili jeho tajemství? Eliška zavrtěla hlavou. Ne přesně. Navrhuji, abychom zcela změnili narativ. Místo boje proti jeho obviněním ukažme světu jinou stránku Michala Kovaříka. Takovou, kterou ani Viktor Ryba neuvidí přicházet. Jak nastínila svůj plán, Eliška se cítila živější než za několik měsíců. Tohle bylo to, k čemu byla určena, používat svou jedinečnou perspektivu k překlenutí světů, které se zdály být nemožně daleko od sebe. Sledovala, jak se Michalův výraz mění ze skepticismu k zájmu a k nadšení a cítila, jak jí v hrudi rozkvétá něco teplého, co nemělo nic společného s těhotenskými hormony. Je to riskantní, řekl nakonec. Pokud to nebude fungovat. Všechno, co stojí za to dělat, je riskantní, opáčila Eliška. To jste mě učil, pamatujete? Někdy přijímání pomoci není slabost, je to strategie. Michal se zasmál, rozpoznávajíc svá vlastní slova. Používáte mé vlastní rady proti mně? Rozhodně jste ve správném biznisu. Chvíli ji studoval.
Jeho výraz měknul. Děkuji, Eliško, za to, že mi pomáháte vidět věci jinak. Intenzita jeho pohledu přiměla její dech se zadrhnout a rychle se odvrátila, zaměřujíc se na obrazovku svého laptopu. No, dal jste mi šanci, když nikdo jiný by to neudělal. Považujte to za můj způsob, jak vám oplatit laskavost. Ale oba věděli, že se to stávalo něčím víc. Mnohem víc. Eliščin plán byl již v pohybu. V průběhu následujících dní začaly Kovaříkovy podniky vydávat sérii pečlivě vytvořených příspěvků na sociálních médiích a tiskových prohlášení. Místo obvyklého firemního žargonu vyprávěli příběhy. Příběhy zaměstnanců, jejichž životy se změnily. Komunit, které byly pozvednuty. Snů, které se realizovaly díky příležitostem vytvořeným společností. Ústředním bodem bylo video, které Eliška navrhla. Michal navštěvující. Místo rekonstrukce dětského domova svaté Kateřiny, který v posledních letech upadl do dezolátního stavu. Kamery ho zachytily ne v jeho obvyklém dokonalém obleku, ale v neformálním oblečení, mluvící se stavebními dělníky, zkoumající plány a především vzpomínající se sestrou Markétou na jeho rané dny podpory sirotčince. Pamatuji si, když jste k nám poprvé přišel, řekla sestra Markéta na kameře, její zvětralá tvář se zkroutila v teplém úsměvu. Takový vážný mladý muž, ale s tak velkým srdcem. Viděl jste sebe v našich dětech, že? Záběry Michalova mírně rozpačitého úsměvu měly cenu zlata, pokud šlo o Elišku. Bylo to upřímné, nenahrané, lidské, všechno, o čem Viktor Ryba tvrdil, že Michal není. Ale Eliščin triumf byl krátkodobý. Ráno poté, co video šlo virálně, otevřela své dveře a našla známou tvář čekající v obývacím pokoji penthouseu. Martin, vydechla, její ruka se automaticky přesunula, aby chránila její břicho. Ahoj, Eliško, řekl Martin Kadlec, zvedajíc se z pohovky s hladkou grácí, kterou si až příliš dobře pamatovala. Vypadáš dobře, určitě lépe než poslední, když jsem tě viděl. Jeho oči přehlédly její drahé, těhotenské šaty, designérské hodinky, které jí Michal trval na tom dát. Obecný nádech luxusu, který jí obklopoval. Mnohem lépe vlastně. Jak ses sem dostal, požadovala Eliška, snažíc se udržet svůj hlas stabilní. Kde byl Michal? Kde byla ochranka? Mám své způsoby, odpověděl Martin s tím okouzlujícím úsměvem, který kdysi způsoboval, že se jí podlamovala kolena. Teď jí pouze dělal nevolno. A když jsem zmínil ochrance, že jsem otcem tvého dítěte, mysleli si, že bude nejlepší nechat mě tady čekat na tebe. Eliščina mysl závodila. Bezpečnostní tým věděl o jejím těhotenství. Samozřejmě ale nikdy jim neřekla nic o Martinovi, což znamenalo Viktor Ryba, řekla ploše. Spolupracuješ s ním. Martinův úsměv se rozšířil. Chytré děvče, vždycky jsi byla. To je jeden z důvodů, proč jsem tě měl rád. Jeden z důvodů. Přistoupil blíž a Eliška se donutila neustoupit. Viktor se o tebe velmi zajímá, Eliško. O tvůj vztah s Michalem Kovaříkem. Myslí si, že je za tím příběhem víc, než co se ukazuje v těch dojemných videích, která si vyráběla. Není co říct, řekla Eliška pevně. Pan Kovařík mi pomohl, když jsem to potřebovala, to je vše. Je to tak? Martin zvedl obočí. Mocný Michal Kovařík bere si k sobě těhotnou bezdomovkyni z dobroty svého srdce, žije s ní v jeho penthouseu, dává jí přístup k účtům sociálních médií své společnosti? No tak, Eliško, nemůžeš čekat, že někdo uvěří, že to je vše, co v tom je. Věř si, čemu chceš, odpověděla Eliška, její hlas sílil. Ale pokud jsi tady, abys mi vyhrožoval... Vyhrožoval? Martin vypadal zraněně. Jsem tady, abych ti pomohl, Eliško. Viktor ti nabízí dohodu. Řekni pravdivý příběh o tom, co se tu děje a on se postará, aby o tebe bylo postaráno. O tebe a o dítě. Jeho oči klesly k jejímu břichu. Naše dítě. To přivlastňovací přídavné jméno přimělo Eliščinu krev vařit. Naše dítě? Zopakovala nevěřícně. Kde byla tato starost, když jsem ti řekla, že jsem těhotná? Když si změnil své číslo, zablokoval můj e-mail, zmizel beze stopy? Bál jsem se, přiznal Martin a na chvíli skoro zněl upřímně. Nebyl jsem připraven na tu zodpovědnost, ale změnil jsem se. Vidět tě znovu,
Vědět, co je v sázce. Co je v sázce, je Viktor Ryba, snažící se zničit pověst dobrého muže, vpadla Eliška. A ty mu pomáháš to udělat. Michal Kovařík? Dobrý muž? Martin se zasmál. Eliško, probuď se. Používá tě stejně jako používá každého. Cokoliv ti slíbil, neslíbil mi nic, přerušila ho Eliška. Nabídl pomoc, když jsem jí nejvíce potřebovala, aniž by žádal cokoliv na oplátku. To je víc, než si kdy udělal ty. Martinova tvář stvrdla. Fajn. Hraj to takhle. Ale pamatuj, Viktor Ryba se nedostal tam, kde je, tím, že by hrál hezky. A já také ne. Vytáhl vizitku a položil ji na konferenční stolek. Až budeš připravená být rozumná, zavolej mi. Kvůli dítěti. Prošel kolem ní směrem k výtahu, pak se zastavil. A Eliško, byla bych opatrná, abych si tady příliš nezvykla. Nikdy nevíš, kdy se věci můžou změnit. Dveře výtahu se za ním zavřely, nechávajíc Elišku třást se směsicí strachu a vzteku. Chytila svůj telefon, aby zavolala Michalovi, pak se zastavila. Tohle bylo přesně to, co Viktor Ryba chtěl. Ukázat, že je závazkem, že dělá Michala zranitelným. Místo toho se posadila ke svému laptopu a začala psát. Pokud chtěli hrát tvrdě, měla ještě několik karet k rozehrání. Vyrůstání v systému ji naučilo víc, než jen číst mezi řádky. Naučilo jí bojovat zpět, když je zahnána do kouta. A už nebyla tou vystrašenou, bezmocnou dívkou. Teď měla za co bojovat. Za koho bojovat. Michal věděl, že něco je špatně, v okamžiku, kdy vystoupil z výtahu. Eliška seděla na svém obvyklém místě v domácí kanceláři, ale její postoj byl strnulý. Její prsty létaly po klávesnici s neobvyklou intenzitou. Sotva vzhlédla, když vstoupil. Tady další červená. Vlajka. Eliško, řekl jemně, odkládajíc svou aktovku. Co se stalo? Ještě chvíli psala, pak se konečně na něj podívala. Směsice odhodlání a zranitelnosti v jejich očích mu sevřela hruď. Martin tu byl. Michal cítil, jak jeho tělo ochladlo. Martin, tvůj ex, jak se dostal dovnitř? Zjevně spolupracuje s Viktorem Rybou, odpověděla Eliška, její hlas pečlivě kontrolovaný. Přišel se zprávou? No, spíš s výhrůžkou. Snaží se vykonstruovat příběh o nás, o tom, proč mi pomáháte. Michalova čelist se sevřela. Nechám bezpečnost okamžitě vylepšit, už se dovnitř nedostane. O to nejde, řekla Eliška, otáčejíc obrazovku svého laptopu k němu. Podívejte se na tohle. Michal se naklonil, aby si přečetl koncept článku, který načetla. Bylo jasné, že byl určen pro bulvár, ten druh, který se specializoval na firemní skandály a drby o celebritách. Titulek mu vařil Kryjte Kovaříkovo tajemství. Miliardářova těhotná milenka spojena s dramatem firemního převzetí. Budou mě vykreslovat buď jako vaši milenku, nebo zlatokopku, pokračovala Eliška, její hlas stabilní navzdory třesu v jejich rukou. Řeknou, že vás manipuluji, že jsem součástí nějakého schématu převzetí kontroly nad společností. Použijí mé pozadí, mé těhotenství, všechno proti nám. Nedovolím, aby se to stalo, řekl Michal pevně, ale Eliška zavrtěla hlavou. Nechápete. Už to není jen o mně. Vstala, přecházejíc po místnosti. Kopala jsem hlouběji do Rybovy nadace. Ty nesrovnalosti, které jsem našla, jsou větší, než jsem původně myslela. Mnohem větší. Vytáhla další dokument, tentokrát plný finančních dat. Podívejte se na tyto transakce. Velké dary přicházející od skořápkových společností, přesměrovávané přes více účtů, pak mizí do offshore holdingu. Je to sofistikované praní peněz, Michale. A myslím, že Martin je také zapojený. Michal studoval čísla, jeho výraz se stmíval. Jak jste to našla? Jak jsem řekla, vyrůstání v systému vás učí věci. Naučila jsem se sledovat papírové stopy, všímat si vzorců. Když se snažíte najít ztracené členy rodiny nebo sledovat záznamy pěstounské péče, vyvíjíte cit pro výzkum. Zaváhala, pak tiše dodala, plus možná jsem měla trochu pomoc od sestry Markéty. To přimělo Michala ostře vzhlédnout. Sestra Markéta? Eliška přikývla. Kontaktovala jsem ji po zhlédnutí videa, které jsme udělali. Ukazuje se, že si vede vlastní záznamy.
Některé skořápkové společnosti darující Rybově nadaci také se pokusili koupit pozemek svaté Kateřiny před několika lety, když sirotčinec bojoval. Ona uchovala všechnu dokumentaci, myslíc si, že na tom něco bylo špatně. A teď si myslíte, myslím, že Viktor Ryba není jen po vaší společnosti, dokončila Eliška. Myslím, že používal svou nadaci k ukrytí nelegálních aktivit po léta a svatá Kateřina měla být nějak toho součástí. Když jste vstoupil, abyste pomohl s rekonstrukcí, nechtěně jsem zasáhl do jeho plánů, dokončil Michal. Pochopení se rozbřesklo v jeho očích. To je důvod, proč dělá svůj tah teď. Není to jen o společnosti, je to o zakrytí jeho stop. Eliška přikývla, klesajíc zpět do svého křesla. Ale nemůžeme to ještě dokázat. A pokud se pokusíme ho odhalit bez konkrétních důkazů, zničí nás oba, řekl Michal pochmurně. Přesunul se, aby stál za jejím křeslem, jeho ruce lehce spočívající na jejich ramenou. Gesto bylo míněno jako uklidňující, ale oba cítili elektrický proud, který mezi nimi prošel při dotyku. Je mi to líto, zašeptala Eliška. Nikdy jsem nemínila přinést všechny tyto problémy do vašeho života. Michal otočil její křeslo, aby čelila jemu, klekajíc si, aby se setkal s jejíma očima. Eliško, poslouchejte mě. Nepřinesla jste problémy, přinesla jste jasnost. Poprvé po letech vidím věci, jak skutečně jsou. Viktor Ryba, tato společnost, všechno, včetně sebe. Z jejich tváře byly nyní jen centimetry od sebe a Eliška mohla vidět upřímnost v jeho očích. Spolu s něčím hlubším, něčím, co přimělo její srdce závodit. Michale. Okamžik byl přerušen ostrým kopnutím od dítěte. Eliška zalapala po dechu, automaticky uchopila Michalovu ruku a položila ji na své břicho. Oba zmrzli, když přišlo další kopnutí silné a vzdorovité. Nu, řekl Michal jemně, jeho ruka stále přitisknutá k jejímu břichu. Zdá se, že někdo další má názor na tohle všechno. Eliška se zasmála. Napětí se mírně zlomilo. Dělá to častěji v poslední době, zvláště když jsem rozrušená kvůli něčemu. On? Michal zvedl obočí. Víte, že je to chlapec? Eliška se začervenala. Jen pocit. Snažila jsem se nepřemýšlet příliš dopředu, ale nemůžete si pomoci, dokončil Michal, konečně odtahujíc svou ruku, ačkoliv neochotně. Rozumím. Já jsem také přemýšlel dopředu. O mnoha věcech. Způsob, jakým se na ní podíval, přiměl Eliščin dech se zastavit. Ale než kdokoliv z nich mohl říct více, Michalův telefon zabzučel s naléhavou zprávou. Kouzlo bylo zlomeno. Mimořádné zasedání představenstva, řekl kontrolujíc obrazovku. Ryba dělá svůj tah. Eliška se narovnala ve svém křesle. Její výraz tvrdnul s odhodláním. Pak bychom měli být připraveni udělat náš. Mám nápad, ale je to riskantní. Velmi riskantní. Řekněte mi, řekl Michal a důvěra v jeho hlase dala Elišce odvahu pokračovat. Budeme potřebovat pomoc sestry Markéty, začala. A budeme si muset navzájem plně důvěřovat, protože to, co navrhuji, by mohlo buď zachránit všechno, nebo všechno ztratit. Mimořádné zasedání představenstva bylo stanoveno na 9 hodin příštího rána. Eliška strávila noc pomáhajíc Michalovi s přípravou, procházejíc dokumenty, plánujíc jejich strategii. Do úsvitu byli oba vyčerpaní, ale odhodlaní. Plán byl riskantní, ale byla to jejich nejlepší šance. Pamatujte, řekla Eliška, když si Michal upravoval kravatu v zrcadle. Ryba bude očekávat, že budete v obranné pozici. Počítá se starým Michalem Kovaříkem, tím, který odpovídá na hrozby agresí. Místo toho budu obrazem klidné spolupráce, odpověděl Michal, setkávajíc se s jejíma očima v odrazu. Jste si tím jistá? Jakmile začneme? Nemůžeme se vrátit, dokončila Eliška. Vím, ale věřím vám. Věříte vy mně? Otázka visela ve vzduchu mezi nimi. Těžká významem. Michal se otočil, aby jí čelil. Se vším, řekl jednoduše. Eliščino srdce přeskočilo při intenzitě v jeho hlase, ale donutila se soustředit. Tak pojďme do toho. Zasedání představenstva začalo přesně, jak předpokládali.
Viktor Ryba dorazil s doprovodem právníků a hromadou dokumentů detailně popisujících údajné špatné řízení a etické přestupky. Vypadal mimořádně sebejistě, když zaujal své místo naproti Michalovi. Než začneme, řekl hladce Ryba. Myslím, že je jen fér vás varovat, Michale. Mám nějaké znepokojující informace o vašich nedávných osobních rozhodnutích, o kterých by představenstvo mělo vědět. Myslíte Elišku Novotnou? Odpověděl klidně Michal, způsobujíc vlnku šeptů kolem stolu. Tu těhotnou ženu, které pomáhám, která náhodou vyrostla v sirotčinci, který jsem podporoval. Před lety, prosím, Viktore, sdílejte své obavy s představenstvem. Ryba mírně zaváhal, zjevně vyveden z míry Michalovou otevřeností. No ano, váš vztah se slečnou Novotnou vyvolává vážné otázky o vašem úsudku. Opravdu, Michal. Stiskl tlačítko a obrazovky v místnosti ožily, zobrazujíc video, které udělali ve Svaté Kateřině. Protože z mého pohledu pomáhat někomu v nouzi, někomu spojenému s jedním z mých nejranějších dobročinných počinů, se zdá zcela v souladu s hodnotami společnosti. Hodnotami, které jste mi pomohl vštípit, Viktore, pamatujete? Úsměv staršího muže zakolísal. Tohle není o dobročinnosti, Michale. Tohle je o vašem nevyzpytatelném chování, vašem zanedbávání povinností. Zajímavé, že zmiňujete povinnosti, přerušil ho Michal, jeho hlas stále dokonale klidný. Eliško, připojila byste se k nám, prosím. Dveře zasedací místnosti se otevřely a Eliška vstoupila, následována sestrou Markétou. Stará jeptiška nesla tlustou složku, její obvyklý jemný výraz byl nahrazen tím rozhodného odhodlání. Dámy a pánové představenstva, začala Eliška, její hlas jasný a silný navzdory jejím nervům. Jmenuji se Eliška Novotná. Jistě jste slyšeli fámy o mém vztahu s panem Kovaříkem. Pravda je jednoduchá. Pomohl mi, když jsem to nejvíce potřebovala, neočekávajíc nic na oplátku. Ale tím, že to udělal, neúmyslně odhalil něco mnohem většího. Přikývla na sestru Markétu, která začala distribuovat kopie dokumentů, které sestavili. Tyto záznamy ukazují vzorec podezřelých finančních transakcí skrze dobročinnou nadaci pana Ryby. Transakce, které se shodují s pokusy o akvizice nemovitostí, včetně snahy o koupi dětského domova Svaté Kateřiny před 3 lety. Rybova tvář zbledla. To je absurdní, nemůžete možná... Můžeme a máme, promluvila sestra Markéta. Její tichý hlas nesl překvapivou autoritu. Uchovala jsem každý dokument, každý e-mail, každou část korespondence, včetně těch od vašeho společníka Martina Kadlece. Při zmínce Martinova jména Ryba vyskočil na nohy. Tohle je hon na čarodějnice. Nemáte žádný důkaz o jakémkoliv přestupku. Vlastně přišel nový hlas ode dveří. Máme. Všichni se otočili, aby viděli samotného Martina Kadlece vstoupit do místnosti, následovaného 2 agenty z finančního analytického úřadu. Eliška cítila, jak jí srdce buší. Tohle byla ta nejriskantnější část jejich plánu. Pan Kadlec nás kontaktoval včera, oznámil jeden z agentů. Souhlasil s poskytnutím důkazů o finančním podvodu a praní peněz skrze Rybovu, nadaci, výměnou za zohlednění v jeho vlastním případu. Martin se nepotkal s Eliščinýma očima, když se posadil na vzdálený konec stolu. Nebyla si jistá, zda se skutečně objeví i po jejich tajném setkání předchozí noci. Vyžadovalo to všechny její přesvědčovací schopnosti a důkazy, které shromáždili, aby ho přesvědčila, že obrácení se proti Rybovi byla jeho nejlepší možnost. Vidíte, Viktore, řekl Michal tiše, Eliška mě naučila něco důležitého. Někdy nejsilnější pozice není ta nejagresivnější. Někdy jde o pochopení motivací lidí, jejich strachů, jejich nadějí. Vstal zapínajíc si sako s charakteristickou přesností. Také mě naučila, že pravá síla přichází s pomoci druhým, ne z jejich vykořisťování. Následující hodina byla směsí právnických termínů, obvinění a odhalení. Když to skončilo, Viktor Ryba byl eskortován ven agenty FAU, jeho impérium se hroutilo kolem něj. Představenstvo jednomyslně hlasovalo pro odmítnutí pokusu o převzetí a vyjádřilo plnou důvěru v Michalovo vedení. Jak se zasedací místnost vyprazňovala, Eliška cítila vlnu vyčerpání, která ji zaplavila.
Dítě koplo, jako by sdílelo její úlevu a položila ruku na břicho, aby ho uklidnila. Dokázala jste to, řekl jemně Michal, přicházejíc, aby stál. Vedle ní u okna. Dokázali jsme to, opravila ho Eliška. My všichni. Podívala se na Martina, který tiše mluvil s agenty FAU v rohu. Dokonce i on nakonec. Co jste mu řekla, abyste ho přesvědčila? Eliška se unaveně usmála. Připomněla jsem mu, že každý si zaslouží šanci napravit věci. To je to, co jste mě naučil vy. Michalova ruka našla jejich prsty se přirozeně propletly. Eliško, je tu něco, co vám potřebuji říct. Něco, co jsem se bál říct. Ale než mohl pokračovat, Eliška se mírně zapotácela, její tvář zbledla. Michale, zašeptala, myslím, že mi právě praskla voda. Následujících několik hodin uběhlo v mlze kontrolovaného chaosu. Michalův řidič překonal několik rychlostních rekordů, když je vezl do nemocnice, kde doktorka Černá již čekala, poté co byla upozorněna Michalovým zoufalým telefonátem. Dítě přicházelo o 6 týdnů dříve, ne nebezpečně, předčasně, ale dost brzy, aby to vyvolalo obavy. Stres ze zasedání představenstva to musel spustit, řekla doktorka Černá, když Elišku vyšetřovala. Ale nedělejte si starosti, všechno vypadá stabilně. Vaše dítě se prostě zdá být nedočkavé připojit se ke světu. Eliška sevřela Michalovu ruku skrz další kontrakci, již se nestarající o udržování profesionálních hranic nebo zdání. To má po mně, zvládla říct skrz zaťaté zuby. Vždycky spěchám do věcí. Michal se zasmál, ačkoliv jeho tvář prozrazovala jeho obavy. Zdá se mi, že si vybavuji, že jste byla ta s pečlivými plány. Plány se mění, vydechla Eliška, tisknouc jeho ruku silněji. Když už jsme u toho, co jste mi chtěl? Říct? V zasedací místnosti později, řekl Michal jemně, odhrnujíc pramen vlasů z jejího čela. Teď se potřebujete soustředit na tohle. Hodiny tikaly a Eliška zjistila, že čerpá sílu nejen z Michalovy přítomnosti, ale ze všeho, čím spolu prošli. Každá kontrakce přinesla novou vzpomínku. Deštivá noc, kdy se potkali, poprvé, kdy ho skutečně rozesmála, způsob, jakým se na ní díval, když prezentovala své nápady, tiché okamžiky, kdy oba věděli, že se mezi nimi něco mění, ale báli se to přiznat. Sestra Markéta dorazila někdy během 8. hodiny, přinášejíc sebou pocit klidu a stability, který se zdál naplnit celou místnost. Zaujala pozici na Eliščině druhé straně, naproti Michalovi, vytvářejíc kruh podpory, který se zdál být jak překvapivý, tak naprosto správný. Vaše matka by na vás byla tak hrdá, řekla jemně sestra Markéta, otírajíc Eliščino čelo chladným hadříkem. Měla stejnou sílu, víte, stejné odhodlání. Eliščiny oči se široce otevřely. Vy jste znala mou matku? Stará jeptiška přikývla. Přišla k nám podobně jako vy, mladá, sama, vystrašená, chtěla vám dát nejlepší šanci, i když nemohla být přítomna, aby to viděla. Sáhla do kapsy a vytáhla opotřebovanou obálku. Nechala toto pro vás. Čekala jsem na správný okamžik. Eliška zírala na obálku, na chvíli zapomenuvši na další kontrakci. Celou tu dobu, že proč jste mi to neřekla dřív? Protože jste nebyla připravená, odpověděla jednoduše sestra Markéta. Ale teď, když se sama stáváte matkou, nacházíte lásku. Významně pohlédla na Michala, který sledoval scénu s intenzivními emocemi. Myslím, že jste připravená pochopit. Další kontrakce zasáhla dříve, než Eliška mohla zpracovat toto odhalení, tato silnější než předchozí. Doktorka Černá zkontrolovala její pokrok a oznámila. Je čas, jste připravená potkat svého syna. Dalších 30 minut bylo symfonií povzbuzení, odhodlání a konečně, báječně, silný, jasný pláč novorozeného chlapečka. Doktorka Černá ho položila na Eliščinu hruď a svět se zdál zastavit. Byl dokonalý. Malý, ale dokonalý. Jeho maličké prsty se ovinuly kolem Michalova ukazováčku s překvapivou silou a Eliška viděla slzy v miliardářových očích, pravděpodobně první, které prolil za roky. Ahoj, maličký, zašeptala Eliška, její vlastní slzy tekly volně.
Vítej v našem komplikovaném, úžasném světě. Potřebuje jméno, jemně jim připomněla sestra Markéta. Eliška vzhlédla k Michalovi, který neopustil její bok ani na okamžik. Přemýšlela jsem, možná Tomáš? Po vašem otci? Michalův dech se zadrhl. Zmínil svého otce pouze jednou, pozdě jedné noci, když pracovali. Tomáš Kovařík byl stavební dělník, který nikdy nežil, aby viděl úspěch svého syna. Pamatovala jste si to? Pamatuji si všechno, řekla Eliška jemně. Každý příběh, každý detail. Všechny jsou součástí toho, kým jsme teď. Tomáš, testoval jméno Michal, sledujíc, jak dítě zívá. Tomáš Matěj Kovařík zaváhal, dívajíc se na Elišku tázavě. Kovařík? Zeptala se Eliška. Její srdce závodilo z důvodů, které neměly nic společného s poporodním vzrušením. Michal se zhluboka nadechl, pak sáhl do kapsy svého saka. Eliško, nosil jsem tohle s sebou týdny, čekajíc na správný okamžik. Vytáhl malou sametovou krabičku. Měl jsem celou řeč naplánovanou. O tom, jak jste vstoupila do mého života jako bouře a změnila všechno. O tom, jak jste mě naučila, že pravá síla není o moci nebo kontrole, ale o odvaze otevřít své srdce. O tom, jak si nedokážu představit svůj život bez vás v něm. Otevřel krabičku a odhalil ohromující, ale vkusně skromný diamantový prsten. Ale dívajíc se na vás teď, držící našeho syna, protože tak o něm přemýšlím, pokud mi to dovolíte, uvědomuji si, že žádná řeč by nikdy nebyla dostatečná. Dala jste mi všechno, o čem jsem nikdy nevěděl, že to potřebuji. Dáte mi ještě jeden dar? Vezmete si mě. Dítě si vybralo tento okamžik, aby vydalo maličké kýchnutí, rozesmějíc všechny skrz jejich slzy. Eliška se podívala na prsten, na Michalovu nadějnou tvář, na vědoucí úsměv sestry Markéty, na jejího syna, jejich syna, a cítila, jak všechny kousky jejího života konečně zapadají na své místo. Ano, zašeptala pak hlasitěji. Ano, absolutně ano. Když Michal nasunul prsten na její prst a políbil ji s něžností, která přiměla sestru Markétu diskrétně odvrátit pohled, Eliška cítila váhu matčina dopisu ve své ruce. Ať obsahoval cokoliv, věděla nyní, že její příběh neskončil na té deštivé ulici. Teprve začínal. Později toho večera, poté co bylo dítě nakrmeno a pokojně spalo ve své nemocniční postýlce, Eliška konečně otevřela dopis od své matky. Michal seděl vedle ní na posteli, jednou paží kolem jejich ramen, poskytujíc tichou podporu, když rozložila křehké stránky. Drahá Eliško, četla nahlas, její hlas se mírně třásl. Pokud čteš tento dopis, pak se sestra Markéta rozhodla, že jsi připravená. Doufám, že to znamená, že jsi našla štěstí, našla lásku, našla své místo ve světě. Chci, abys věděla, že nechat tě ve svaté Kateřině bylo nejtěžší rozhodnutí, jaké jsem kdy udělala, ale také to nejláskyplnější, které jsem mohla v té době učinit. Eliška se zastavila, zhluboka se nadechla, než pokračovala. Byla jsem mladá, sama a nemocná. Lékaři mi řekli, že nemám mnoho času a chtěla jsem se ujistit, že budeš mít šanci na lepší život, než jaký jsem ti mohla dát. Sestra Markéta slíbila, že na tebe bude dohlížet, aby se ujistila, že vyrůstáš s vědomím, že jsi milovaná, i když si neznala celý příběh. Michalova paže se kolem ní utáhla, když četla dále. Nevím, jakou ženou ses stala, ale vím, že máš mé odhodlání a laskavé srdce tvého otce. Byl to dobrý muž, který o tobě nikdy nevěděl. Byl nám vzat příliš brzy, ale vidím ho v tvém úsměvu, ve způsobu, jakým krčíš nos, když intenzivně přemýšlíš, v síle, kterou, jak vím, vlastníš. Poslední část. Mého příběhu může být smutná, ale nemusí definovat tvůj. Ať už jsi vybrala jakoukoliv cestu, jakýkoliv život jsi vybudovala, věz, že ses narodila z lásky a naděje. Věz, že jsem snila o všech možnostech, které by ti byly otevřeny, osvobozené od břemen, která jsem nesla já. Eliška si utřela oči, dívajíc se na svého spícího syna. Je tu ještě něco, řekla jemně. Fotografie. Fotografie byla stará a pomačkaná, ukazující mladou ženu s Eliščinýma očima a úsměvem, stojící před známou budovou.
To je svatá Kateřina, řekl Michal, studujíc obraz, ale vypadá jinak. Je to z doby před rekonstrukcí, vysvětlila sestra Markéta ze svého křesla u okna. Předtím, než jste pomohli ji zachránit, Michale, Kateřina, Eliščina matka, byla jednou z našich nejjasnějších hvězd. Pomáhala mladším dětem s domácími úkoly, organizovala malá představení a vystoupení, dělala, že se každý kolem ní cítil výjimečně. Stejně jako její dcera, zamumlal Michal, tisknout z polibek na Eliščinu spánek. Eliška sledovala tvář své matky na fotografii. Všechny ty roky jsem si myslela, že jsem sama, ale měla jsem její lásku, vaši ochranu, podívala se na sestru Markétu. A teď, otočila se k Michalovi, teď mám tento úžasný nový život, který jsem si nikdy nemohla představit. Když mluvíme o úžasných nových životech, řekla doktorka Černá, vstupujíc do místnosti s tabletem v ruce, mám Tomášovi nejnovější testy, všechno vypadá perfektně. Je malý, ale silný, stejně jako jeho matka. Jen počkejte, až se toho příběhu chytne tisk, zasmála se sestra Markéta. Nemilosrdný miliardář, osiřelá matka, dítě narozené hned po dramatickém firemním showdownu, je to lepší než ty telenovely, které tajně sleduji. Vlastně, řekla Eliška, sdílejíc významný pohled s Michalem, mám o tom nápad. Natáhla se pro svůj laptop, který Michal přinesl z domova spolu s jejími dalšími nezbytnostmi. Média s tímto příběhem budou běžet bez ohledu na to, co uděláme. Proč to nenechat vyprávět naším způsobem? Nejen pro nás, ale pro svatou Kateřinu, pro další děti, které potřebují naději, pro rodiče čelící nemožným volbám. Michal ji sledoval s pýchou, když rychle nastínila plán, sérii rozhovorů, pečlivě vybraných mediálních výstupů, dobročinnou nadaci, která by podporovala organizace pomáhající svobodným rodičům a dětem v nouzi. Dokonce i v nemocniční posteli, hodiny po porodu, její mysl pracovala, vidouc možnosti tam, kde by jiní viděli problémy. Je tu ještě něco, o čem bychom měli diskutovat, řekl, když se odmlčela na nádech. Společnost. Eliška vzhlédla, zmatená. Co s ní? Představenstvo bylo vámi ohromeno, dokonce i před celou situací s rybou. Vaše porozumění sociálním médiím, vaše strategické myšlení, vaše schopnost spojovat se s lidmi, navrhli vytvoření nové pozice, ředitelka komunitního zapojení a sociálního dopadu. Eliščiny oči se rozšířily. Michale, nabízíte mi práci? Nabízím vám kariéru, opravil ji. Tu, kterou jste si zasloužila zcela na základě vlastních zásluh, i když přiznávám, že mít mou budoucí ženu v exekutivním týmu udělá zasedání představenstva mnohem zajímavější. Budoucí žena, zopakovala Eliška, testujíc ta slova. Matka, exekutivka, je toho hodně k vstřebání. Příliš mnoho? Zeptal se Michal se vzácnou notou nejistoty v jeho hlase. Eliška se rozhlédla po místnosti, na sestru Markétu, která si udržela víru po všechny ty roky, na dopis od její matky, který jí konečně dal odpovědi, na jejího syna, spícího pokojně, na prsten třpitící se na jejím prstu a konečně na Michala, který doslova zastavil své auto v dešti a změnil oba jejich životy navždy. Ne, řekla pevně, ne příliš mnoho, právě akorát. Tomáš se v postýlce zavrtěl, vydávajíc malé funící zvuky, které už teď zněly jako hudba Eliščiným uším. Jako na povel první paprsky úsvitu začaly nahlížet skrz nemocniční okno, malujíc místnost v odstínech zlata a příslibu. 6 měsíců uběhlo jako vítr. Tomáš vyrostl z drobného nedonošeného miminka do robustního, veselého dítěte, které mělo celý personál kovaříkových podniků omotaný kolem svého malíčku. Firemní kanceláře se změnily jemně, ale významně. Fotografie komunitních projektů teď lemovaly chodby vedle obvyklých ocenění a úspěchů a odpočinková místnost často odrážela dětské chichotání, když Eliška přinesla Tomáše do práce. Plánování svatby bylo v plném proudu, ačkoliv ne okázalým způsobem, který společenské stránky předpovídaly. Eliška a Michal si vybrali nově zrekonstruovanou kapli svaté Kateřiny pro obřad se sestrou Markétou určenou k oddávání. Seznam hostů byl jedinečnou směsicí firemních vedoucích, personálu sirotčince a dětí z domova. Si tím jistý? Zeptala se Eliška jednoho večera,
sledujíc Michala na podlaze s Tomášem, pomáhajíc dítěti skládat barevné kostky. Tisk to nazývá svatbou roku. Mohli bychom mít jakékoliv místo ve městě. Michal vzhlédl, jeho obvykle bezchybný vzhled příjemně rozcuchaný od hraní s jejich synem. Jsem si jistý, svatá Kateřina je místo, kde náš příběh skutečně začal, i když jsme to v té době nevěděli. Je to místo, kde vaše matka našla naději, kde jste vyrůstala, kde jsem se poprvé naučil dávat něco zpět. Je to dokonalé. Eliška se usmála, připojujíc se k nim na podlaze. Tomáš okamžitě vylezl do jejího klína, šťastně blábolíc. Když mluvíme o dávání zpět, první fundraiser nové nadace je příští týden. Jste připraven na svůj projev? Stále si myslím, že byste měla být ta, která bude mluvit, řekl Michal, sledujíc je s neskrývaným zbožňováním. Jste srdcem tohoto projektu? Ne, Eliška pevně zavrtěla hlavou. Kovaříkova nadace pro podporu rodiny potřebuje svého jmenovce, aby ukázal osobní investici. Kromě toho, dodala s úsměvem, tisk miluje příběh reformovaného firemního nájezdníka. Nadace byla Eliščiným nápadem, zrozeným z jejich zkušeností a Michalových zdrojů. Zaměřovala se na podporu svobodných rodičů, financování sirotčinců a poskytování vzdělávacích příležitostí pro děti v nouzi. Nadcházející dobročinný večer by byl jeho veřejným zahájením s několika vysoce profilovými firemními partnery již na palubě. Martin dnes volal, řekla Eliška tiše poté, co Tomáš usnul v jejím náručí. Dokončil své svědectví proti Rybovi. FAU postupuje s plným vyšetřováním. Michalův výraz se mírně zachmuřil při zmínce Martina, ale udržel svůj hlas klidný. Jak se s tím cítíte? Překvapivě v pohodě, odpověděla Eliška, jemně přenášejíc Tomáše do jeho postýlky. Není to stejná osoba, která mě opustila, ale není to ani stejná osoba, která se nám pokusila vyhrožovat. Snaží se. Prokurátoři říkají, že jeho spolupráce byla neocenitelná. A Ryba? Čelí několika federálním obviněním. Aktiva jeho nadace byla zmrazena. Eliška se otočila, aby čelila Michalovi. Vlastně to je to, o čem jsem s vámi chtěla mluvit. Některá z těch aktiv zahrnují nemovitosti, které měly být komunitními centry nebo útulky. Projekty, které se nikdy nerealizovaly, protože byly jen zástěrkou pro jeho praní peněz. Michal zvedl obočí, rozpoznávajíc tón v jejím hlase. Máte nápad? Kovaříkova nadace by mohla získat ty nemovitosti v aukci, vysvětlila Eliška, zahřívajíc se k tématu. Přeměnit je na skutečná komunitní centra, útulky, vzdělávací zařízení, vzít všechno, co Ryba zamýšlel použít pro ublížení a transformovat to v něco dobrého. Náklady by byly značné, poznamenal Michal, ale Eliška mohla vidět, že už zvažuje možnosti. Propočítala, jsem ta čísla, řekla, vytahujíc svůj tablet, s firemními partnerstvími, která jsme zajistili, a očekávanými výnosy z fundraiseru bychom mohli začít se 3 klíčovými nemovitostmi. Podívejte se na tyto projekce. Michal jí sledoval, jak rozkládá plán, žasnoucné poprvé nad tím, jak dokázala vzít komplexní problémy a najít řešení, která prospívala všem. Vystrašená těhotná žena, kterou našel v dešti, rozkvetla v sebejistou exekutivku a matku, přesto si zachovala soucit a vhled, který ho k ní poprvé přitáhl. Je tu ještě něco, dodala Eliška, mírně váhajíc. Přemýšlela jsem o dopisu mé matky, o tom, jak chtěla zajistit, abych měla příležitosti, které mi nemohla dát. Chci vytvořit speciální program v rámci nadace Stipendijní fond Kateřiny Novotné. Pro mladé svobodné matky, které chtějí pokračovat ve svém vzdělávání. Michal ji přitáhl do náruče, líbajíc její čelo. Je to dokonalé, stejně jako vy. Sotva dokonalá, zasmála se Eliška měkce, jen odhodlaná. Dost odhodlaná, abyste konečně vybrala svatební šaty, dobíral si ji Michal. Obřad je za 3 týdny, víte. Eliščiny oči zajiskřily. Vlastně našla jsem je včera, ale budete muset počkat, abyste je viděl, pane Kovaříku. Velká Eliška Novotná nechává mě čekat? Jak kruté. Eliška Kovaříková, opravila ho, přitulít se k němu blíže. A dobré věci stojí za to čekat, to jste mě naučil vy.
Stáli spolu u Tomášovy postýlky, sledujíc jejich syna pokojně spát. Skrz okna penthouseu městská světla jiskřila jako hvězdy, ale skutečná magie byla zde, v této místnosti, v této rodině, kterou vybudovali z nepravděpodobných začátků a neotřesitelné lásky. Mám pro vás ještě jedno překvapení, řekl Michal jemně, nechtějíc vzbudit Tomáše. Ale budete muset počkat do zítřejšího zasedání představenstva. Eliška se na něj podívala podezřívavě. Michale, co plánujete? On se jen usmál, stejným úsměvem, který kdysi byl vyhrazen pro úspěšné fúze, ale nyní obsahoval mnohem více tepla. Řekněme jen, že organizační schéma společnosti se chystá dostat velmi zajímavou aktualizaci. Zasedání představenstva bylo naplánováno na 10 hodin, ale Eliška dorazila brzy, jako obvykle. Měla s sebou Tomáše. Dítě se stalo pravidelným inventářem v kanceláři. Jeho jesle sousedící s kancelářemi obou jeho rodičů byly svědectvím nových, rodině přátelštějších politik společnosti. Právě procházela čtvrtletní zprávy o komunitním dopadu, když vstoupil Michal, vypadajíc obzvláště spokojeně sám se sebou. Ostatní členové představenstva přišli krátce poté a Eliška si všimla, že si všichni vyměňují vědoucí pohledy. Než začneme s naším pravidelným programem, oznámil Michal, jakmile se všichni usadili, mám důležité oznámení. Otočil se k Elišce, jeho výraz změknul. Jak všichni víte, Kovaříkovy podniky prošly významnými změnami v posledním roce. Naše iniciativy komunitního zapojení zvýšily hodnotu pro akcionáře a zároveň skutečně změnily životy lidí. Naše firemní kultura se vyvinula, aby objala jak ziskovost, tak sociální odpovědnost. A osoba zodpovědná za většinu této transformace sedí právě tady. Eliška cítila, jak jí tváře zahřály, když se k ní všechny oči otočily. Tomáš, sedící spokojeně ve své přenosné sedačce vedle jejího křesla, si vybral tento okamžik, aby vydal šťastné zabručení. Představenstvo a já jsme diskutovali o budoucnosti Kovaříkových podniků, pokračoval Michal. O plánování nástupnictví, o udržení dokonalé rovnováhy mezi obchodním úspěchem a sociálním dopadem, kterého jsme dosáhli, a dospěli jsme k jednomyslnému rozhodnutí. Vytáhl oficiálně vypadající dokument a posunul ho přes stůl k Elišce. Eliško Kovaříková, rádi bychom vám nabídli pozici spolu CEO Kovaříkových podniků se zvláštním zaměřením na strategický rozvoj a komunitní dopad. Eliška zírala na dokument, pak na Michala, pak na usmívající se členy představenstva. Spolu CEO, zašeptala. Více, než jste si to zasloužila, promluvil jeden ze seniorních členů představenstva. Vaše zvládnutí situace s rybou ukázalo pozoruhodné strategické myšlení. Vaše komunitní iniciativy zlepšily náš veřejný obraz a otevřely nové tržní příležitosti. A upřímně vyvažujete Michalovi více agresivní tendence. Říkal jsem vám, že organizační schéma dostává zajímavou aktualizaci, řekl Michal jemně, jeho oči zářící pýchou a láskou. Eliška pohlédla na Tomáše, který se k ní natahoval s bezzubým úsměvem. V jeho tváři mohla vidět ozvěny fotografie své matky, Michalova odhodlání, své vlastní cesty z té deštivé ulice do této zasedací místnosti. Myslela na všechny ostatní lidi tam venku, kteří potřebovali jen jednoho člověka, aby v ně věřil, jednu šanci ukázat svou hodnotu. Přijímám, řekla pevně, rozhlížejíc se kolem stolu na své budoucí spoluvedoucí. Ale mám jednu podmínku. Samozřejmě, že máte, zasmál se Michal. Poslechněme si ji. Chci vytvořit mentoringový program, vysvětlila Eliška. Nejen pro studenty obchodu nebo potenciální vedoucí pracovníky, ale pro lidi ze všech prostředí. Lidi, kteří možná nemají tradiční kvalifikace, ale mají potenciál a odhodlání. Lidi, kteří jen potřebují, aby někdo zastavil a nabídl jim šanci. Členové představenstva si vyměnili pohledy, pak souhlasně přikývli. Jako někdo, kdo zastaví své auto v deštivé noci, zeptal se jeden z nich s vědoucím úsměvem. Přesně tak, souhlasila Eliška, sdílejíc zvláštní pohled s Michalem. Zbytek setkání uplynul v rozmazaném víru gratulací a plánovacích diskusí.
Když skončilo, Eliška se ocitla sama s Michalem v zasedací místnosti. Tomáš si spokojeně hrál u jejich nohou. Spolu CEO, řekla, stále testujíc ta slova. Víte, že to rozvíří pomluvy. Lidé řeknou, že jste mi dal tu pozici jen proto, že se bereme. Ať si povídají, odpověděl Michal, přitahující blíž. Oba známe pravdu. Zasloužila jste si to zcela na základě vlastních zásluh. Pokud něco, já bych měl poděkovat vám za souhlas s pomocí při vedení této společnosti. Poděkovat mi? Eliška zvedla obočí. Velký Michal Kovařík vyjadřuje vděčnost? Vyjadřuji spoustu věcí, které jsem kdysi nevyjadřoval. Připomněl jí něžněji líbajíc. I tomuhle jste mě naučila. Tomáš dolezl k nim, vytahujíc se na Michalově nohavici. Táta, prohlásil hrdě, jeho nejnovější úspěch. Vidíte? Michal zvedl jejich syna, který okamžitě popadl jeho kravatu. I juniorský vedoucí to schvaluje. Eliška je sledovala spolu, její srdce plné. Víte, řekla zamyšleně, před rokem, kdyby mi někdo řekl, že budu stát v této zasedací místnosti, zasnoubená s krásným dítětem a pozicí spolu CEO, řekla byste, že jsou šílení? Řekla bych, že čtou příliš mnoho pohádek, opravila ho Eliška. Ale někdy se pohádky stanou skutečností těmi nejneočekávanějšími způsoby. Michal upravil Tomáše ve své náruči a přitáhl Elišku blíže svou volnou rukou. Tohle není pohádka, řekl jemně. Tohle je lepší, tohle je skutečné, tohle jsme my. Za okny zasedací místnosti se před nimi rozprostíralo město. Stejné město, kde jejich příběh začal na ulici zmáčené deštěm. Ale teď, místo vidění jeho drsných hran a chladných fasád, Eliška viděla možnosti. Místa, kde mohli něco změnit. Životy, kterých se mohli dotknout. Příběhy, které teprve měly být napsány. My, zopakovala, opírajíc se o jeho obětí, zatímco Tomáš poplácával obě jejich tváře svýma drobnýma ručkama. Líbí se mi, jak to zní. Ráno svatby se rozbřesklo jasné a zářivé. Renovovaná kaple svaté Kateřiny se třpytila v ranním slunci. Eliška stála ve svém starém pokoji na ubytovně, nyní transformovaném do svatebního apartmá, zatímco sestra Markéta jí pomáhala s posledními úpravami jejich šatů. Elegantní kreací, která dokázala být zároveň sofistikovaná i skromná, podobně jako sama Eliška. Vaše matka by byla tak hrdá, řekla sestra Markéta, upravujíc jednoduchý závoj. Nejen na tento den, ale na všechno, čeho jste dosáhla. Eliška se dotkla medailonku kolem krku, svého něčeho starého, který nyní obsahoval fotku její matky na jedné straně a drobný obrázek Tomáše na druhé. Cítím ji tady, řekla jemně. V každé cihle této budovy, v každé vzpomínce, v každém dětském smíchu, který se ozývá těmito chodbami. Rekonstrukce transformovala svatou Kateřinu při zachování jejího srdce. Ubytovny byly pohodlnější, učebny vybavené moderní technologií a nové křídlo hostilo vzdělávací centrum Kateřiny Novotné. Místo, kde svobodní rodiče mohli brát kurzy, zatímco jejich děti dostávaly péči a vzdělání. Jsou moje dvě oblíbené dámy připraveny? Ozval se hlas ode dveří. Paní Procházková, která se za poslední rok stala téměř rodinou, vstoupila s Tomášem v jeho drobném smokingu. V 10 měsících byl roztomilejším nosičem prstenů na světě, ačkoliv moudře připevnili prsteny bezpečně k jeho polštářku. Máma, zvolal Tomáš, když uviděl Elišku, natahujíc se k ní buclatýma ručkama. Opatrně na šaty, maličký, varovala paní Procházková, ale Eliška už svého syna zvedala, šaty nešaty. Vypadáš velmi elegantně, můj malý muži, broukala, líbajíc jeho tváře. Přesně jako tvůj tatínek. Když už mluvíme o Michalovi, vstoupila do hovoru sestra Markéta s vědoucím úsměvem, prakticky vyšlapává díru do podlahy kaple svým přecházením. Měli bychom ho zbavit jeho trápení? Eliška se naposledy podívala do zrcadla. Žena, která na ní hleděla zpět, byla transformována z zoufalé duše, která se krčila v dešti před rokem, a přesto byla v některých ohledech stále stejná. Byla nyní silnější, ale neméně soucitná. Úspěšnější, ale neméně ukotvená.
hluboce zamilovaná, ale neméně nezávislá. Samotný obřad byl vším, v co doufali, intimní navzdory seznamu hostů s vysokým profilem, smysluplný navzdory své jednoduchosti. Děti ze svaté Kateřiny zpívali píseň, kterou si speciálně připravili pro tuto příležitost, jejich sladké hlasy naplňující kapli radostí. Když přišel čas na sliby, Michal šel první, jeho hlas pevný, ale plný emocí. Eliško, nejen si změnila můj život, ukázala jsi mi, čím život může být. Naučila si mě, že pravá síla nespočívá v tom, co můžeme vzít, ale v tom, co můžeme dát. Ty a Tomáš jste moje největší dobrodružství, moje nejhlubší radost, můj nejopravdovější úspěch. Slibuji, že budu trávit každý den snahou být hoden lásky, kterou si mi dala, a pomáhat ti uskutečnit všechny tvé sny o lepším světě. Eliščin hlas se mírně třásl, když odpovídala. Michale, nezachránil si mě tu noc, viděl si mě, viděl si za mé okolnosti k tomu, kým jsem mohla být, i když jsem to sama nemohla vidět. Dal si mi mnohem víc než bezpečí nebo úspěch. Dal si mi partnerství, účel a šanci pomáhat ostatním, najít jejich cestu také. Slibuji, že budu tvým partnerem ve všech věcech. Budu tě vyzývat, když budeš potřebovat vyzvat. Podporovat tě, když budeš potřebovat podporu a milovat tebe a Tomáše vším, čím jsem. Tomáš, sedící spokojeně v klíně paní Procházkové, si vybral tento okamžik, aby zvolal táta, máma, způsobujíc vlny smíchu kaplí. Po obřadu se oslava rozšířila do nově upravených zahrad svaté Kateřiny. Děti z domova se snadno mísily s firemními vedoucími, učíce se je hry a chlubíce se svým novým zařízením. Tisk, kterému bylo dovoleno pokrýt pouze veřejné části události, zachytil obrazy, které budou zdobit obálky časopisů, mocný CEO tančící se svou nevěstou, zatímco jejich syn tleská z náruče své babičkovské postavy, pár krájející dort, obklopený dětmi z sirotčince, nevěsta a ženich předávající sestře Markétě značný dar pro budoucnost svaté Kateřiny. Ale nejdojemnější moment přišel později, poté, co většina hostů odešla. Eliška a Michal stáli v zahradě, Tomáš pokojně spící na otcově rameni, když k nim sestra Markéta přistoupila s jedním posledním překvapením. Našla jsem toto v Kateřininých věcech, řekla, podávajíc Elišce zapečetěnou obálku. Požádala mě, abych vám to dala v den vaší svatby, pokud najdete někoho hodného vašeho srdce. Třesoucími se prsty Eliška otevřela dopis. Má nejdražší Eliško, pokud čteš tento dopis, našla jsi lásku, skutečnou lásku, ten druh, který tě vidí takovou, jaká jsi, a pomáhá ti stát se tím, kým máš být. Modlím se, aby to byl někdo, kdo chápe, že síla a něha mohou existovat společně, že úspěch neznamená nic bez účelu, že rodina je o lásce spíše než o krvi. Věz, že jsem s tebou dnes, má drahá dívko, ve vzduchu, který dýcháš, v lásce, kterou cítíš, v dobru, které děláš pro ostatní. Byla jsi můj největší dar světu a vidět tě šťastnou, milovanou a činící rozdíl, to je vše, co by si matka mohla kdy přát. S veškerou mou láskou, máma. Michal držel Elišku blízko, když jí po tvářích tekly slzy. Ne slzy smutku, ale naplnění, uzavření kruhu, pochopení, že někdy ty nejtěžší cesty nás vedou přesně tam, kde máme být. Připravená jít domů? Zašeptal, líbajíc její spánek. Eliška se rozhlédla po svaté Kateřině, po místě, kde vyrostla, kde se Michal poprvé naučil dávat něco zpět, kde jejich syn nyní pomůže dalším dětem najít naději. Pak pohlédla na svého manžela a spícího syna, její nový prsten zachycující poslední paprsky západu slunce. Já jsem doma, řekla jednoduše. Právě tady s tebou a Tomášem. Tady se všechny naše příběhy spojují a nové začínají. Michal se usmál, dokonale chápajíc. V dálce dětský smích se ozýval z hřiště, zvuk, který jim vždy bude připomínat, jak láska, stejně jako naděje, roste nejlépe, když je sdílena. Pak začněme naši další kapitolu, řekl, berouc její ruku. Společně.